Mňau lidi, dovolte mi dneska začít trochu provokativní otázkou, protože hodně se řeší, že ta Evropská unie je přebyrokratizovaná a ona to není úplně tak pravda. Evropská unie má tak 500 milionů obyvatel, Česká republika, že jo, tak 10 milionů. No a když si porovnáme počet úředníků, tak Evropská unie má 54 tisíc a třeba jenom Česká republika 70 tisíc. Kotička se mnou souhlasí. A to není jediný rozdíl v hospodaření Evropské unie a České republiky. A dnešní video bude právě o tom, co rozpočet Evropské unie a kde Evropská unie bere peníze. To je moc zajímavá otázka. Evropská unie bere peníze hlavně z cel, z dovozu výrobků do Evropské unie, potom z nějakého DPH a taky, a to je největší zdroj příjmu, asi 70%, z takzvaného hrubého národního důchodu. A tam má každý stát strop nějaké 1%, které z toho může dát. Dobře, tady na to si nasadím brýle, abych zněla ekonomicky moudřeji. Nicméně hrubý národní důchod je malinko komplikovanější záležitost a já ji teď hodně zjednoduším, takže mě když tak nechytejte za slovíčka. Asi hodně lidí ví, že HDP, hrubý domácí produkt, je nějaký souhrn z toho, co se vyrobilo tady u nás na našem území. Hrubý národní důchod se od toho liší tak, že to vyrobili, vlastně ty služby, výrobky, práci, kapitál, rezidenti, což znamená, že se to týká jak tady na našem území v České republice, tak i všech, kteří tady vlastně platí daně, tedy můžou to být třeba i firmy platící daně v ČR, ale vyrábějící něco v zahraničí. Rozpočet Unie je na tenhle rok 2019 166 miliard eur za okrouhleně a hlavně, a co je důležitý, Evropská unie musí mít vyrovnaný rozpočet, což se třeba liší od České republiky, která do mínusu jít může a často jde. Schvalovací proces je hodně podobný jako všechny ostatní procesy, o čemž už jsem taky mluvila. A to, že komise nějaký návrh rozpočtu navrhne, následně to jde do rady, to jsou národní státy, že jo, ty si to přečtou, případně okomentujou a pošlou k nám do parlamentu. Mimochodem to probíráme právě třeba teď a budeme nějaké rozpočty ve Štrasburku i schvalovat. A my, pokud se rozhodneme, že to je v pořádku, rozpočet je přijat, pokud ne, otevírá se dohodovací výbor, tam se my s radou budeme radit, budeme to různě pozměňovat, no a snažit se dojít k tomu, jaký rozpočet teda chceme a co se má k čemu určit. Pokud nedokážeme dojít s radou k žádnému kompromisnímu návrhu, rozpočet prostě schválen není a celý se to musí vrátit komisi a pokud něčem dojdeme, rozpočet je schválen. No a k čemu Evropská unie potřebuje tolik peněz? Aby držela tu svoji byrokratickou mašinerii? Ne. Ve skutečnosti 95% rozpočtu se vrací zpátky do zemí Evropské unie skrz různý operační programy. A jenom 5% je vlastně na fungování Evropské unie. No a teď taková nejkontroverznější a nejnáročnější věc na vysvětlení. A to je, že vlastně některé ty chudší země dostávají peníze od těch bohatších na to, aby se mohly rozvíjet. A my jsme teď na té straně těch chudších, jsme čistí příjemci, ale brzy se to nejspíš změní a staneme se čistými plátci. Hodně lidí se snaží to pojmout jako strašné zlo a že to ani omylem. Já si naopak myslím, že to je extrémní úspěch. My jsme díky tomu, že nás ty ostatní země mezi sebe přijali a pomohli nám, se dostali právě na tu úroveň jejich, těch bohatších. A proč bychom teď tedy nemohli pomoct těm ostatním taky? Je to úplně obyčejná solidarita. Jestli vám to pořád zní jako nesmysl, tak si představte, že ještě před 100 lety se celá Evropa byla, byly tady války, všichni do sebe stříleli a teď si prostě Francouz, Němec a Čech sednou, dají si dohromady peníze, aby postavili nějakou školku v Horní Dolní. Protože nejvíc mimochodem peněz jde právě na tyhle ty regionální programy. Já si myslím, že to je úžasný posun a že bychom ho rozhodně měli zachovat. Celá Evropská unie má jenom 4x vyšší rozpočet než malá Česká republika a navíc 95% toho se vážně vrací mezi lidi zpátky do té unie, jenom 5% na ten chod.
Já si myslím, že v tomhle bychom taky mohli být bruselštější než Brusel a třeba nějak zefektivní státní správu, ale to je na jinou diskuzi. Někdo by mohl nabídnout, že třeba mít takové dva parlamenty je docela mrhání peněz. No, já jsem vám tady dneska trošku vysvětlovala, jak funguje rozpočet a na tohle téma se podíváme příště přímo ze Štrasburku, kde právě sídlí ta druhá budova parlamentu. Díky, že to sledujete, když tak se mě na cokoliv ptejte, nebo ji doplňte, pokud jsem něco ekonomicky úplně neřekla přesně a mějte se pěkně. Čau! Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!